Filipe, ty jsi strávil týden teď na reprezentačním srazu s 20. Můžeš nám něco říct k těm zápasům? Dařilo se vám? No, tak dařilo se nám výsledkově i myslím si, že herně, tak jako udělali jsme určitě dobrý výsledky s výbornýma soupeřema. Porazili jsme Itálii 1-0 a Holandsko u nich 3-1, takže si myslím, že dobrý. Se svýma individuálníma výkonama jsi taky spokojený? Mám si možnosti, jo, mohlo by to být lepší, ale dá se říct, jo. Nepřivezl jsi žádné zranění, jsi připravený nastoupit do dalších zápasů? Jo, jsem připravený. Teď nás nejdříve čeká zápas na Slovácku. Jak vidíš našeho soupeře, co od toho zápasu čekat? Tak soupeř je takový nevyspytatelný, koukali jsme na něj na videu a moc nevíme, co od něj máme čekat. Ale určitě to bude těžký zápas, hrajeme venku, hrajeme na Moravě a určitě tam půjdeme s tím vyhrát. Takže Carlosi, ty jsi během reprezentační pauzy byl s 21. Ten první zápas, ten se vám hodně vydařil? Jo, tak s těma Chorvatama vlastně jsme hráli o přežití. No. Tam, kdyby jsme ztratili, tak ta naděje na postup klesne na nulu. A věděli jsme, že Chorvati patří asi k nejsilnějším v tomhle ročníku, snad mají neskutečnou generaci. A my jsme takovým týmovým bojovným výkonem jsme přehrali ty jejich individuality vlastně. A druhý zápas proti Řecku už byl o něčem jiném? Máš pravdu, no, protože do Řecka jsme jeli s tím, že chceme navázat na to vítězství s Chorvatama, že vlastně i taktiku jsme nechali stejnou, sestava byla úplně stejná, ale na rozdíl od Chorvatů tam jsme dostali gól v 6. minutě vlastně strašně brzo. A pak to bylo takové dobývání, jak jsme dobývali, tak jsme dostali vlastně gól z breaku na 2-0. V poločase jsme si něco řekli a pak hnedka 5 minut po poločase to rozhodla penalta, no. Tam jsme dostali na 3-0 a pak už to bylo takový dobývání, ale v podstatě o ničem, no. Bylo vás tam víc Liberce na srazu? Byli jste třeba spolu na pokoji nebo trávili čas společně? Tak tam máme štěstí, že máme super partu, takže to nebylo o tom, kdo je z Liberce a kdo ne. Tam jsme trávili čas tak nějak společně všichni a že to vyšlo zrovna takhle, ale nebyli jsme nikdo na pokoji spolu, jako kluci, nebyli jsme spolu z Liberce vlastně spolu, ale čas jsme trávili tak nějak všichni. Jak hodnotíš spolupráci s trenérem Lavičkou? Zatím ti dává hodně příležitostí? Tak já v tomhle si nemůžu stěžovat, vlastně já jsem naskočil do všech zápasů a mě se ta spolupráce líbí, jako i trenér mi vyhovuje i osobně, že s námi vlastně hodně komunikuje, takže každý hráč v podstatě ví, na čem je a vlastně i když ten sraz není, tak s náma hodně komunikuje přes zprávy, přes telefonáty, takže mě se spolupracuje výborně. Myslíš si, že i zkušenosti z těch mezinárodních zápasů se ti můžou hodit tady v klubu, zlepšit třeba tvoji pozici? Já si myslím, že určitě, že je to zase my kluci, co jsme tam byli, co vlastně moc v klubu nehrajeme, což je i můj případ, tak jsme tam měli určitě s tím, že se můžeme nějak ukázat nějakým stylem, třeba ukázat trenérovi, že zvládneme i takhle těžké zápasy a já doufám, že mi to může pomoct. Když mluvíš o těžkých zápasech, teď nás čeká duel na Slovácku. S jakými očekáváními tam jedete? Tak my určitě chceme navázat na tu poslední výhru s Brnem a jestli chceme hrát furt nahoře o poháry, tak samozřejmě tam musíme jít vyhrát, což taky jedeme. A čeká nás těžký zápas. Slovácko furt je tam dole namočený, takže budou hrát na určitě na 120%, takže nás nečeká nic lehkýho, bude to takový bojovný zápas, si myslím, no a tam může rozhodnout jedna, dvě branky, no. Víte už program, předpokládám, že budete vyjíždět den dopředu? Zítra vlastně máme sraz nějakých 9 hodin ráno a jedeme na Moravu, kde budeme mít i předzápasový trénink a sobotu zápas. Díky, hodně štěstí. Děkuji.